Vláďo, prosím tě, první otázka. Co bys popřál naší zemi k výročí 30 let od sametové revoluce? Více občanské společnosti, aby potom jejími plody mohly být třeba takový lidé, jako je Zuzana Čaputová a ne Miloš Zeman. Jo? Tak, druhá otázka. Jak bys si přál, aby vypadala naše země za dalších 30 let? Jako takové, jako české Německo. Dobře. A na čem myslíš, že je potřeba ještě zapracovat k tomu, abychom mohli být tím českým Německem? Já myslím, že úplně nejdůležitější je vychovat děti ve školách, protože to všechno, aby ta společnost byla zralejší, tak je potřeba jakýmsi způsobem jako odpracovat a začíná to u dětí ve školách. Takže podle mě nejdůležitější věc je školství.